Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, Marta Kozda z vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnešním tématem bude výuka angličtiny dětí nejen s dyslexií. Jsem ráda, že mé pozvání přijala paní magistra Silvie Doláková, metodička, specialistka na předškolní věk a ranou výuku angličtiny. Dobrý den. Dobrý den. Než začneme ta odbornější témata, jak jste se jako paní učitelka ze školky dostala k angličtině? Po revoluci, když jsem se několikrát pokoušela učit angličtinu, tak mi bylo jasné, že další šanci už nedostanu, tak jsem začala s dětmi právě v mateřské škole. A říkala jsem si, no oni mě ty děti donutí se na to pořádně podívat a naučit se. A povedlo se, naučili mě toho hodně. Hlavně takovou obslovní zásobu, jako jsou zvířata, jídlo, kytičky a podobně. Takže doporučujete i ostatním kolegyním mateřských školách, aby se vrhli do angličtiny? Jako dneska už úplně z jiného důvodu, protože jsem v podstatě mezi tím zjistila, že raná výuka jazyku je to nejlepší, co můžeme dětem dát. Pojďme se podívat nejdřív na dyslexii, naše hlavní téma. Jak se odráží to, že má dítě specifické poruchy učení dyslexii právě na výuce angličtiny? No, pojďme se na to podívat trošičku ze širšího hlediska. Když to vezmeme v úvahu ten fakt, že zhruba 15 až 20% populace má určité potíže při vzdělávání a z nich 85% jsou dyslektici, tak si myslím, že před tímhle problémem nemůžeme zavírat oči. No, jenomže dyslexie, to je obrovský široký pojem, který zahrnuje několik, trofnu si říct, i tisícovek různých poruch v různém poměru a ty jsou namíchané v každém jedinci v naprosto unikátním koktejlu. No a teď, když si tady toto uvědomíme, tak zjistíme vlastně, že neexistují dva stejní dyslektici. To znamená, že děti, které mají dyslexii a sedí třeba v jedné třídě a učitel si myslí, že udělá jednu aktivitu a oba dva budou v pohodě, tak může být docela nepříjemně překvapen. Protože opravdu ty potíže se vlastně rekrutují ze čtyř základních oblastí a skutečně těch různých odchylek a niancí je neskutečné množství. Co byste doporučila paní učitelce, která má různé dyslektiky ve své třídě, co má vlastně dělat? Rozhodně a v první řadě pozorovat. Pozorovat, zapisovat si, na co ty děti zareagují pozitivně, co jim třeba pomůže k lepšímu výkonu. A asi jako všude daleko nejlepší, teď to řeknu možná tak nějak podivně, je prevence. Samozřejmě dítě se s dyslexií už rodí, navíc je to vlastně získaná porucha, je to dědičná záležitost, takže pokud je maminka dyslektička nebo sourozenec, tak dítě má obrovskou šanci, že tohle štěstí ho potká taky. To je trošku nelákání na příští díl, protože příštím díle budeme probírat rodiče dyslektiky. Přesně. Ale pojďme se podívat na správný začátek výuky angličtiny. Zmínila jste, že je potřeba podchytit, preventivně podchytit úvod výuky angličtiny dětí celkově i u dyslektiků. Samozřejmě také. Tak jaký je ten správný začátek? Správný začátek by měl především probíhat včas a správným způsobem. Včas to je dobré se podívat na vývojová období v životě dětí a vystopovat, kdy jsou nejsnáze otevřené těm jazykovým vlivům. A zjistíme, že je to prvních 7 let věku. To znamená, že tady v těchto 7 letech kdykoliv začneme vlastně s výukou, nebo ani nemůžu říkat s výukou, vysvětlím za chviličku, s vystavováním cizímu jazyku, tak určitě budeme mít daleko větší úspěch, než když začneme slavnostně ve třetí třídě. A ono to trošku souvisí i s tou dyslexií,
protože v podstatě dyslexie se dá zodpovědně diagnostikovat v 9 letech. Všichni odborníci se shodují, že aby vyloučili jiné vlivy, jako je třeba senzomotorické vnímání nebo třeba špatné prostředí, ve kterém se děti nacházejí, tak vlastně nejde dříve rozhodnout, že porucha je dyslektického rázu. Takže v 9 letech. Ale všechny ty techniky, které velice báječně vlastně eliminují ty potíže, dokonce prý až ze 3/4, tak se dají praktikovat v tom předškolním věku. Právě do těch 7 let. No ale jak máte něco praktikovat, když nevíte, jestli máte před sebou dyslektika? Takže já vlastně všem paní učitelkám říkám, těm ze školky, chovejte se ke všem dětem, jako kdyby to byl potenciální dyslektik. Výhoda těch protidyslektických technik je ta, že vlastně neublíží té většinové populaci. Takže těm dětem to rozhodně nebude na škodu, když si projdou některé z těch technik zároveň s těmi, kteří to velice silně potřebují. A jaké techniky to tedy jsou? Teď trošičku křížíme jedno téma druhým. Takže v podstatě ty techniky jsou na rozvíjení těch stránek, které má dítě oslabené. Jsou to třeba kognitivní funkce, to znamená třeba takové vizuální nebo sluchové vnímání, a ty jsou v takové největší míře zastoupené, že pokud má dítě tady tyto poruchy, tak opravdu se špatně učí číst, protože při vizuální nedokonalosti vlastně není schopno rozlišovat písmenka, nevyzná se v tom, špatně se mu kouká na psaný text, protože většinou je psaný černým písmem na bílém papíře, což je velká škoda. No a text se dětem tak nějak rozmazává, takže my vlastně potřebujeme zpřesnit zrakové vnímání u těch dětí. Takže takové různé vyhledávačky, chodníčky, kterými děti sledují třeba tuškou cestičku od jednoho obrázku ke druhému a tak dále. Další oblast je třeba pravolevá orientace, bez které se písmena rozhodně neobejdou. Velkou oblastí, kterou bych vřele doporučila všem paní učitelkám ve školce, jsou geometrické tvary. Protože v podstatě, když se zamyslíme, tak budoucí písmena, která děti budou potkávat, se skládají vlastně z geometrických tvarů, případně z jejich částí. Takže pokud děti mají jasno v geometrických tvarech, tak se snáze orientují i na rozlišování písmen. Na tom je třeba založená norská technika s názvem Grundlaget, kterou úspěšně aplikují třeba i na vlastně v inkluzivních školách na mentálně oslabené děti a podobně. Takže je to vynikající věc, jak trošku zpřesnit dětské vnímání. Co se týče sluchu, rozhodně je důležité vlastně orientovat na zvuky slovíček, takže děti by měly slyšet jazyk zřetelný, ne příliš rychlý. No a když se podíváme na programy různých aplikací a tabletů, tak zjistíme, že děti se setkávají s modulovaným hlasem, neskutečně rychlým, drmolí se tam, ten hlas se vlastně mění, skřehotá a různě. Ano, poutá to dětskou pozornost, ale bohužel nepřispívá to k rozvoji řeči a ke vnímání řeči. A pokud se dítě nenaučí správně vnímat řeč, tak ji nemůže ani produkovat, ani potom třeba zapsat nebo přečíst. To znamená, že paní učitelka by měla být tím správným vzorem v angličtině? V angličtině rozhodně paní učitelka, ale začíná to třeba už doma u dětí, kdy babičky se nakloní nad kočárek a šišlají a já nevím co všechno. A vlastně to není ten správný řečový vzor pro děti. Děti by potřebovaly seriózního parťáka k řeči. Zaujalo mě při vašich seminářích, při textech, které píšete, že doporučujete 2 roky zvykání
na jazyk? Pojďte nám trošku přiblížit od období. Rozhodně za to bojuju a bojovat asi nepřestanu. Jak jsem na začátku zmínila, že jsou důležité dvě podmínky, začít včas a začít správným způsobem, tak jeden z těch správných způsobů je takový, který bohužel moc na školách nevidíme. Protože když se začne mluvit o výuce angličtiny, tak napřed se řeší, podle jaké učebnice. Učebnice není ten nejlepší způsob, jak naučit dítě jazyk. Pojďme si ujasnit, co to vlastně je jazyk. Jazyk je prostředek hlavně ke komunikaci, k získávání informací a předávání informací. Málo kdo se výhradně domlouvá písemně nebo čtením. Takže náš prvořadý úkol by měl být naučit děti komunikovat. Ale první, co se děti učí, je abeceda, spelování, jak se píšou různá bláznivá anglická slovíčka, a to mnohdy ještě v době, kdy děti třeba ještě nezvládly čtení a psaní v mateřském jazyce. Tak to už vnímám, troufnu si říct, jako naprostý zločin. Protože když dítě nemá ještě ukotvený ten návyk umět zapsat to, co znám česky, co jsem se 6 roků před vstupem do školy učil, a někdo mu říká, a tohle napíšeš úplně jinak, tak ten chaos v dětské hlavičce je prostě nepředstavitelný. A bohužel se to s tím dítkem potom táhne, že dítě má pocit, že tohle nedám, tohle nezvládnu, tady s tím si neporadím. Takže my dospělí jsme zodpovědní za to, aby děti byly v pohodě. No a v pohodě děti jsou, když vlastně ten jazyk je jim předkládán tou nenásilnou formou. V podstatě jedná se o to, že by to nemělo být to zmiňované učení. Říkáme tomu, že dítě by mělo být jazyku vystaveno. Další teorie, kterou jsem slyšela, je, že dítě se rodí s talentem na jakýkoliv jazyk. Záleží, kterým ho obklopíme. Platí to právě pro těch prvních 7 let života. A řekla bych, že dítě obklopené češtinou se naučí mluvit česky. Pokud jej obklopíme angličtinou, naučí se v pohodě anglicky. Kdybychom je obklopili čínštinou, tak se naučí čínsky. V podstatě platí to pro jakýkoliv jazyk, ale důležitý je právě ten způsob, čili obklopit dítě jazykem. A ne taková forma, jak se praktikuje třeba v mnoha mateřských školách. Zvedne se obrázek, milé děti, tohle je pejsek dog. O té výslovnosti pomlčím, to je taky docela bolest. Takže v podstatě děti v hromadě češtiny vlastně dostanou naservírované jedno anglické slovíčko. A teď vůbec neví, co si s tím slovíčkem počít. Jak funguje, jak se to zakomponuje do určitého sdělení. Neví, jakým způsobem to porozumění vlastně z toho dostat, že rozumí jednomu slovíčku. Ale dog může být pes, psovi, pejska, a tak dále, takže v podstatě dítě potřebuje ten kontext. No a to je právě ten úkol učitelů, že ti, kteří obklopí dítě jazykem, tak vlastně jim poskytují řečový vzor. V praxi to probíhá tak, že učitel by měl vlastně poskytovat nebo připravovat určité situace, které komentuje cizím jazykem. Ono to platí pro jakýkoliv. Když chceme být aktuální, tak třeba ve školkách teď mají ukrajinské děti, takže v podstatě je mají za úkol naučit češtinu. Takže ty děti obklopí češtinou. Ale musí to být pomaličku, zřetelně a musí být dětem naprosto jasné, o co se jedná. Takže v podstatě tady uplatňujeme další prvek úžasný, kterému říkáme neverbální komunikace. Neverbální komunikace je vlastně řeč našeho těla, čili různá gesta, mimika, proximika tam platí, čili jak daleko jsme od dětí, oční kontakt bych tam zařadila. Potom tam patří třeba názorné pomůcky, jako jsou obrázky nebo skutečné předměty. Patří tam třeba i vzhled učitelky. U dyslektiků to platí dvojnásob,
že pokud chcete dyslektika vyvést z míry, tak si oblékněte novou halenku, kterou se chcete pochlubit kolegyním. Nebo si vemte jiný šperk, nebo třeba jenom změňte parfém. A dítě je okamžitě v obrovských problémech. Tolik jenom tak trošičku. Já se vrátím zpátky k tomu obklopení a k těm neverbálním prostředkům. To znamená, že sdělení v tom cílovém jazyce by mělo být co nejjednodušší, dávkované po malinkatých částech, ale soustavně. A s mnoha opakováními. To znamená, aby i ti nejpomalejší po čase zjistili, aha, tady tento zvuk vlastně patří tady k této situaci. A tam mi říká, že tady se děje toto. V podstatě je to úplně stejný způsob, jakým se učí malé děti rodný jazyk. Maminka taky ukazuje na různé předměty, donekonečna opakuje různé fráze a dítě pomaličku na ně začíná reagovat. A tady by bylo dobré si uvědomit, jak vlastně to dítě reaguje. Že reaguje napřed naprosto, bych to řekla, bez jazyka. V podstatě jenom třeba, že otočí oči a podívá se, nebo se usměje, anebo nějaký pohyb vykoná, ale není tam verbální reakce. To znamená, že my učitelé angličtiny bychom měli být neskutečně trpěliví a nevyžadovat po dětech takové to obligátní repeat after me. Protože, opakuj po mně. Pardon, tady toto je šikana. V podstatě, a nebylo tam ani to please dokonce. Takže tady tudy bych rozhodně nedoporučovala se ubírat. Čili já to shrnu. První dva roky dítě je obklopeno jazykem. Co vlastně rozvíjí? Rozvíjí poslechové dovednosti, rozvíjí takzvané dekódování jazyka, což je v podstatě schopnost slyším a rozumím, co se po mně chce, anebo co se tady odehrává. A pomaličku tam vstupuje také, pamatuju si ten zvuk a cítím situaci, ve které bych ho mohl použít třeba i já. Takže vlastně učí se reagovat na jazykové prostředky. Rozhodně tam platí pěstování citu pro gramatiku, protože když učitel používá gramatiku naprosto správně, a já se přiznám, že v mojí první lekci padá věta Have you finished? A děti s tím nemají problém, i když mi nerozumí. Ale já jim dám najevo, že kdo už je hotov a aplikujeme to u kreslení, tak mu obrázek gestem pochválím. A kdo hotov není, tak mu ukážu, kde ještě kousíček má přidat toho svého úsilí. Takže v podstatě tím dostane takový signál, co znamená Have you finished? A zhruba tak po 2-3 měsících najednou se ozve yes, yes, od těch dětí, které jsou raz, dva hotové a pochytí to rychleji. A nebo je, paní učitelko, ještě chviličku, já si tady dokreslím tomu pejskově ocásek. Obojí reakce mi v podstatě dává najevo, že děti pochopili, co znamená otázka have you finished. Skončila si otázka. Přesně tak. A v podstatě tady tato gramatika se učí v 8. nebo 9. třídě. A pamatuju si reakci mých školáků kdysi v dávných letech, kdy jsem po své praxi učitelky v mateřské škole se stala učitelkou angličtiny na základní škole. A učila jsem tím navyklým způsobem, takže v 8. třídě poprvé předpřítomný čas a otrávený pohled osmáku. Paní učitelko, oni to fakt používají? Fakt se to musíme učit? A já jsem jim potvrdila, že ano, tady toto se určitě musí naučit, protože s tím se budou setkávat daleko častěji, než třeba s minulým časem, který už v té době měli probraný. A to je další problém, že v podstatě děti se v angličtině zabývají jazykem jenom tím, který probrali. Imaginárně si paní učitelka nebo vyučující udělá čárečku, ano, to mám probráno, a málo kdy se k tomu vrátí v dohledné době. Vrací se třeba až na konci školního roku nebo na začátku příštího. A mezi tím ta znalost prostě zmizela.
a děti začínají úplně od znova. Takže právě to, že ty první dva roky jsou děti vystaveny tomu autentickému jazyku, kdy ten učitel používá jazyk takový, jaký situace vyžaduje, tak vlastně jim dává představu o tom, co ještě všechno se musí naučit. A potom, když se setkají s tím gramatickým rozborem, tak vlastně reagují stylem, aha, jo, to jsme tam dělali při té písničce, básničce, nebo to se nás paní učitelka ptala, když jsme kreslili, jestli už to máme třeba. Takže v podstatě navazují na něco, co bylo kolem nich velmi intenzivně. Další úžasnou oblastí je vlastně výslovnost a intonace. A to jsou dvě velice důležité složky angličtiny, protože se správnou výslovností prostě máte větší šanci se domluvit, ale taky rozumět. Pokud víte, jak to máte vyslovit, tak taky víte, jak to zní, když to řekne někdo jiný. Takže to velice silně napomáhá rozlišení toho cizího zvuku v řeči. Takže tam bych apelovala na učitele, kteří se chtějí pustit do výuky angličtiny, aby rozhodně pracovali na své výslovnosti a neustále si kontrolovali a konzultovali s rodilými mluvčími třeba nebo s učiteli úroveň své výslovnosti. Podle mojí zkušenosti ale právě výslovnost je oblast, nad kterou učitelé velice často mávají rukou a říkají buď výslovnost, na tu mi nesahejte, tu mám dobrou, anebo naopak, je, na výslovnost nejdu, tam bych se ztrapnil. Místo, aby k tomu šli čelem a něco s tím udělali, mám kurz na výuku výslovnosti a přesně vím, jak účastníci reagují. Po první části šok. Co všechno patří k té výslovnosti? Co všechno bych s těmi dětmi měl dělat? Po druhé části páni, ale ono to vůbec není těžké. Ono dokonce mě to baví a děcka to bude bavit určitě taky. Takže v podstatě takové doporučení, nebojte se toho, jděte do toho. Opravdu to nebolí a naopak budete zažívat příjemné chvíle. Takže to byla výslovnost. No a poslední veliká a důležitá oblast je v podstatě rozvoj komunikačních prostředků. Protože při těch situacích učitel velice často připravuje situaci, kdy někdo komunikuje s někým jiným. Třeba ve školce se hojně využívá maňásků nebo různých hraček a můžeme na tom simulovat dialog, kdy děti se učí slyšet nejen otázky, ale také odpovědi. No a praxe ve školách je úplně jiná. Učitel klade otázky, žáci odpovídají. A když se to má obrátit, tak děti jsou bezradné, protože v životě nedělali otázky. A nebo když, tak na pokyn. Make a question, neboli udělej otázku. Takže je to opět takový šikanózní pokyn, namísto, aby připravili situaci, kdy ten žák chce tu otázku vytvořit sám, spontánně. Potřebuje si zjistit nějakou informaci. No a to se dá krásně naučit právě u těch malinkých dětí. Přesně se vybavuju situaci, kdy jsme měli ty otázky nachystány a četli jsme je v té dvojici spolužákovi. Ano, přesně tak. Přečíst z učebnice, ty čteš otázky, ty odpovídáš, ano. Za 5 minut prohoďte se. Přesně, to je moje výuka angličtiny na základní střední škole. Bohužel v té době ještě nebyly známé tady tyhle ty nějaké podmínky nebo možnosti, bych řekla, protože toto jsou skutečně možnosti, jak tu výuku angličtiny dovést k naprosto skvělým výsledkům. Zamýšlím se nad otázkou, jak nejlépe pokazit angličtinu dětí a odpověď zní tím, že ji budeme učit. Takže pokud budeme učit, že toto je otázka, do otázky musíš dát do nebo does, toto je odpověď a tak dále, tohle je předpřítomný čas, tak v tu chvíli děti to nepřijmou. Ale pokud je budeme učit, že angličtina je prostředek, jak si zjistit určitou informaci, která mě zajímá, tak v tu chvíli dostaneme daleko lepší výsledky.
A ono u těch malinkatých dětí je velice jednoduché právě ta témata jim nabízet. Protože, co si budem povídat, Mrňousky zajímá úplně všechno, když to paní učitelka umí krásně naservírovat. A to kolegyně ze školek umí. Takže v podstatě jde jenom o to, vymyslet nějakou situaci, třeba vyrobit něco, vymodelovat, poskládat z papíru, nakreslit cokoliv, hrát si, postavit věž z kostek, komentovat barvy, které tam jsou. V podstatě těch situací je nepřeberně a v každé školce v průběhu dne se jich najde obrovská spousta. Doporučujete, aby se děti obklopovaly cizím jazykem? Ale co paní učitelky, jakou mají mít úroveň angličtiny, aby byly schopné děti cizím jazykem angličtinou obklopit? Ráda bych řekla, že co nejlepší, ale znám podmínky a vím, že třeba i po 15 letech docházky do kurzu paní učitelka není schopná se třeba dostat v Anglii z letiště do určitého města. Takže pokud se kdokoliv rozhodne učit angličtinu, tak musí vědět, že to je v podstatě jakoby celoživotní úkol. Že nemůže si opět odfajfkovat, ano, dosáhla jsem C1, končím. Protože jazyk je živá záležitost, jazyk se vyvíjí různě. Jsou různé nové a nové výsledky výzkumu. Třeba teď je velice silně zastoupená oblast neurolingvistiky. Takže ty poznatky nám neskutečně pomáhají právě učit děti bezbolestně. Běžně ve školkách je. Jednou týdně máme kroužek angličtiny. Rodiče jsou spokojení, protože dítě se učí anglicky. Je to správná cesta? No, je to lepší než nic. Ale rozhodně ta jedna hodina týdně nenadělá zázraky. Právě, že je to i takové umělé prostředí, že prostě děti se sejdou někde na angličtinku, přijde paní učitelka možná i z vedlejšího oddělení, přivítá děti anglicky, něco udělají, ale děti cítí, že to není ta skutečná každodenní situace. Nehledě k tomu, že hodina je dlouho, půl hodina je málo a týdenní pauza je strašně moc. Takže v podstatě za týden paní učitelka začíná zase znovu. Tak je to totálně neefektivní a chtělo by se mi říct zbytečné, ale zaplať pánbu, že aspoň něco. Rozhodně lepší než nic. Takže když kroužek máme a není jiná možnost ve školce, jak doporučujete, aby takový kroužek probíhal? Říkala jste, že jednou týdně je málo, tak jak by to mělo být optimálně? Ideální situace by byla, kdyby každá paní učitelka, která mimochodem chodila ve škole několik let na angličtinu, byla schopna ten jazyk zakomponovat do toho svého programu každý den. Může to udělat takovým jednoduchým způsobem, že třeba si vymezí prostor, kam děti přivede a přejde do cizího jazyka. Nebo může si vybrat nějaký symbol, třeba šálu nebo vlaječku připnutou na oblečení, aby děti prostě viděly, že teď se mění podmínky a paní učitelka teď mluví trošku jinak. A úplně nejlepší je prostě ten jazyk v tom programu dne používat co možná nejčastěji. Ony ty děti v podstatě velice rychle přijdou na to, kdy je to česky, kdy je to tím cizím jazykem. A doporučila byste ještě nějaké pomůcky pro výuku angličtiny u těch nejmenších? No je. Cokoliv, s čím se dá manipulovat, co se dá nakreslit, co se dá někam pověsit, co se hýbe, co vlastně si s dětmi povídá, tak prostě jakýkoliv předmět se hodí. A čím názorněji, tím lépe. To znamená, že ne takové povídání, milé děti, tohle je, a ukazuju obrázky, že? Takže toto rozhodně nebude fungovat. Ale když jim ukážeme nějakou činnost a uděláme z toho třeba parodii, při své výuce na vysoké škole nezapomenu na jednu studentku, která si vybrala téma, učíme se názvy oblečení. A přišla s obrovskou kabelou a teď začala vytahovat různé kousky oblečení a vždycky říkala, what is it? Oh, they are trousers. Can I put them on my head?
přeložíte? To jsou kalhoty, můžu si je dát na hlavu. Ano, přesně tak. Takže v podstatě volila takový bláznivý způsob používání oblečení, ale několikrát tam vždycky zopakovala ten název a v podstatě i ta situace, že trousers nemůžeme dát na hlavu, protože jsou to kalhoty, že? A kalhoty se na hlavě nenosí. Takže děti se smály, byly přístupné informacím a když jsou děti v pohodě, tak ty informace vklouznou dovnitř naprosto jako s velkým efektem, bych řekla. Když jsou naopak děti stažené tím, že už 20 minut jim někdo ukazuje obrázky a loudí z nich anglická slovíčka, tak jsou otrávené a nemají nejmenší chuť se něco naučit. Myslím, že jsme teďka nalákali mnohé paní učitelky ze školek, které se říkají, já bych do toho chtěla jít, ale kde začít? Kde třeba paní učitelka se může rozvíjet v angličtině, kde může si zlepšovat svoji výslovnost? Co byste doporučila? Tak velice ráda bych řekla, že v mých kurzech, ale nebudu si dělat reklamu, ale je pravda, že mě velice zajímá právě tady tato problematika a hlavně v době koronaviru jsem si uvědomila, že chybí ten osobní kontakt, který je velice důležitý pro ten jazyk a začala jsem se zabývat metodikou výuky angličtiny, případně i třeba na dálku za pomocí médií. Takže existují různá videa, kdy paní učitelka může třeba rodině poslat odkaz na video. Děti se podívají, samozřejmě v angličtině, potom si o tom mohou povídat. Paní učitelka může klást ty otázky nebo může zkoušet maňáska, jestli dával pozor, když koukal na pohádku a tak dále a tak dále. Ale vždycky tam musí být zpracování toho tématu. Aby to nevyšumělo jenom, viděli jsme pohádku, byla anglicky, dobrý, jdeme dál. Takže v podstatě paní učitelky by se měly naučit přemýšlet o tom, jak se naučili česky jejich vlastní děti. A nebo ty děti, které mají v tom předškolním zařízení. No a pokusit se podobné podmínky vlastně vytvořit v těch školkách. Otázky pro první díl našeho setkání jsem již vyčerpala. Děkuji vám, paní Doláková, že jste se s námi podělila o svoje bohaté zkušenosti. Mějte se krásně, nashledanou. Ráda se stalo, nashledanou. A není to nashledanou definitivní, ale setkáme se u druhého dílu, kde si budeme povídat o výuce angličtiny na základní škole. Vážení posluchači, nejen tento díl, ale i další díly podcastu a mnoho dalšího naleznete na našem Facebooku. Přeji příjemné dny a budu se těšit u dalšího dílu naslyšenou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.